Hello, my name is Alice Hirmanova. I am a Czech translator living in Ireland, and I would like to introduce Doireann Ní Ghríofa, who is going to read from her new book, A Ghost in the Throat. Until last year, Doireann was known mostly as a bilingual poet, writing both in Irish and in English, and also translating her own poems. And a poem is also at the heart of her prose debut, a famous 18th century Irish keen to lament the dead. Doireann traces her evolving relationship with the poem back to her school days, and chronicles her years-long quest to find out more about the poem's elusive author, Eileen Daphne Connell. The reading she chose is from the first chapter of the book, which is lucky for me because I only started working at translation recently, and I will be reading the corresponding text in Czech from my work in progress. When we first met, I was a child, and she had been dead for centuries. Look, I am 11, a girl who is terrible at sums and at sports, a girl given to staring out windows, a girl whose only real gift lies in daydreaming. The teacher snaps my name, startling me back to the flimsy prefab. Her voice makes it a fine day in 1773 and sets English soldiers crouching in ambush. I add ditch water to drench their knees. Their muskets point towards a young man who is tumbling from his saddle now in slow, slow motion. A woman rides in to kneel over him, her voice rising in an antique formula of breath and syllable the teacher calls a quina. A keen to lament the dead. Her voice generates an echo strong enough to reach a girl in the distance with dark hair and bitten nails. Me. In the classroom, we are presented with an image of this woman standing alone, a convenient breeze setting her as a windswept, rosy-cheeked Colleen. This, we are told, is Eileen Daphne Connell, among the last noblewomen of the old Irish order. Her story seems sad, yes, but also a little dull. Schoolwork, boring. My gaze has already soared away with the crows. By the time I find her again, I only half remember our first meeting. My earliest years of motherhood, in all their fatigue and awe and fretfulness, took place in various rented rooms of the inner city. Although I had been raised in the countryside, I found that I adored it there. The terraces of smiling neighbours with all their tabbies and terriers. All our bins lined up side by side. The overheard cries of rage or lust in the dark. And the weekend parties with their happy drunken choruses. Our taps always dripped. There were rats in the tiny yard, and the night city's glimmering made stars invisible. But when I woke to feed my first son, and then my second, I could split the curtains and see the moon between the spires. In those city rooms, I wrote a poem. I wrote another. I wrote a book. If the poems that came to me on those nights might be considered love poems, then they were in love with rain and alpine flowers, with the strange vocabularies of a pregnant body, with clouds and with grandmothers. No poem arrived in praise of the man who slept next to me as I wrote, the man whose moonlit skin always drew my lips towards him. The love I held for him felt too vast to pour into the neat vessel of a poem. I couldn't put it into words. I still can't. As he dreamt, I watched poems hurrying towards me through the dark. The city had lit something in me,
something that pulsed, vulnerable as a fontanelle, something that trembled, as I did, between bliss and exhaustion. We had already moved house twice in 3 years, and still the headlines reported that rents were increasing. Our landlords always saw opportunity in such bulletins, and who could blame them? Me. I blamed them every time we were evicted with a shrug. No matter how glowing their letters of reference, I always resented being forced to leave another home. Now we were on the cusp of moving again. I'd searched for weeks until eventually I found a nearby town with lower rents. We signed another lease, packed our car, and left the city. I didn't want to go. I drove slow, my elbows straining to change gear, wedged between our old TV and a bin bag of teddies, my voice leading a chorus through, "Five little ducks went swimming one day." I found my way along unfamiliar roads, scanning signs for Bishopstown and Bandon, for Macroom and Blarney, until my eye tripped over a sign for Kilcrae. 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 The word repeated in my mind as I locked a new door. Unlocked a new door. It repeated and repeated as I scoured dirt from the tiles and grimaced at the biography of old book blood and semen stains on the mattress. Kilcrae, Kilcrae. The word vexed me for days as I unpacked books and coats and baby monitors, spoons and towels and tangled phone chargers until finally I remembered. Yes, in that old poem from school, wasn't Kilcrae the name of the graveyard where the poet buried her lover? I cringed, remembering my crush on that poem, as I cringed when I recalled all the skinny rock stars torn and tacked onto my teenaged walls, the vocabulary they allowed me to express the beginnings of desire. I flinched in general at my teenage self. She made me uncomfortable, that girl. How she displayed her wants so brashly. That girl who flaunted a school bag tipexed with longing, who scribbled her own marker over layers of laneway graffiti, who stared obscenely at strangers from bus windows, who met their eyes and held them until she saw her own lust stir there. The girl caught in forbidden behaviours behind the school and threatened with expulsion. The girl called a slut and a whore and a frigid bitch. The girl condemned to silent treatment. The girl punished and punished and punished again. The girl who didn't care. I was here, singing to a child while scrubbing old shit from a stranger's toilet. Where was she? Když jsme se setkali poprvé, byla jsem dítě a ona byla mrtvá už po staletí. Podívejte se, je mi 11. Děvče, které nevyniká v počtech ani ve sportu, má zálibu v civění z oken a jeho jediný skutečný talent spočívá v bloudění duchem. Učitelka vyštěkne mé jméno a já se zleknutím vrátím do třídy v chatrném přístavku. Její hlas maluje slunný den v roce 1773 a v něm anglické vojáky přikrčené u cesty k útoku ze zálohy. Přidám si k tomu vodu z příkopu a promáčím jim kolena. Jejich muškety míří na mladého muže, který teď padá ze sedla pomalu jako ve zpomaleném záběru. Přijíždí žena na koni, poklekne nad ním a její hlas se zvedá v prastaré kombinaci dechu a slabik, které učitelka říká Queena. Kvílení nebo žalospěv nad mrtvým. Ozvěna jejího hlasu je tak silná, že dolehne do dálky až k tmavovlasému děvčátku s okousanými nehty. Ke mně. Ve třídě nám učitelka ukazuje obrázek té ženy, kde ji vidíme stát samotnou, rozevlátou v příhodném větříku jako růžolící venkovanku. Tohle je Eileen Daphne Connell, říká nám.
jedna z posledních šlechtičen starého irského řádu. Její příběh mi připadá smutný, to ano, ale taky trochu nezáživný. Učební látka, nuda. Pohledem už jsem odlétla někam s hejnem vran. Než si ji najdu znovu, tak si na naše první setkání už sotva vzpomínám. První roky mateřství se všitou únavou, úžasem a ustaraností jsem prožívala v různých podnájmech uprostřed velkoměsta. Ačkoliv jsem vyrostla na venkově, zjistila jsem, že se mi tam všechno nesmírně líbí. Usměvaví sousedé v řadách domů kolem nás, i všichni ti jejich mourkové a jezevčíci, všechny naše popelnice narovnané pěkně vedle sebe, ve tmě zaslechnuté výkřiky vzteku či vášně, i víkendové mejdany a jejich šťastné opilé refrény. Kohoutky nám vždycky kapaly, na mrňavém dvorku jsme mívali krysy a hvězdy byly v záři městských světel neviditelné. Ale když jsem se budila na krmení prvního syna a potom druhého, mohla jsem si pootevřít záclony a mezi věžemi byl vidět měsíc. V těch velkoměstských pokojích jsem napsala báseň a pak další. Napsala jsem jich celou knihu. Jestli se básním, které ke mně přišly za těch nocí, může říkat milostné, tak byly zamilované do deště a do alpínek, do zvláštního výraziva těhotného těla, do oblaků a do babiček. Nedostavila se žádná báseň na oslavu muže, který spal vedle mě, když jsem psala, a jehož měsícem ozářená pokožka k sobě vždycky přitáhla moje rty. Láska, jakou jsem cítila k němu, mi připadala tak nesmírná, že jsem ji nemohla nalít do úhledné nádobky básně. Nedokázala jsem jí slovy vyjádřit. Dodnes to nedokážu. Když jemu se zdály sny, já jsem pozorovala, jak ke mně tmou pospíchají básně. Velkoměsto ve mně něco zažehlo, něco pulzujícího a zranitelného jako fontanela. Něco, co se chvělo jako já na rozhraní blaženosti a vyčerpání. Za poslední 3 roky jsme se přestěhovali už 2x, ale novinové titulky stále ohlašovaly další zdražování nájemného. Naši domácí v těch zprávách vždycky viděli příležitost. A kdo by jim to mohl mít za zlé? Já. Měla jsem jim to za zlé pokaždé, když nám s pokrčením ramen dali výpověď. I když jsme od nich dostali doporučující dopisy plné chvály, vždycky jsem jim zazlívala, že nás donutili opustit další domov. A teď jsme se chystali stěhovat znovu. Pátrala jsem týdny, až jsem nakonec našla nedaleké město s nižšími nájmy. Podepsali jsme další nájemní smlouvu, naložili auto a opustili velkoměsto. Nechtělo se mi odjet. Jela jsem pomalu, s loktem sevřeným mezi naší starou televizí a pytlem plyšáků se mi těžko přeřazovaly rychlosti a navíc jsem přitom ještě předzpěvovala refrén písničky o 5 káčátkách s maminkou na vodě. Snažila jsem se nezabloudit na neznámých silnicích, sledovat ukazatele na Bishopstown a Bamden, na Macroom a Blarney, až mi oči klopítly o směrovku na Kilcrae. Kilcrae, to slovo se mi v hlavě opakovalo, když jsem odemykala nové dveře. Opakovalo se znovu a znovu, když jsem škrábala špínu z dlaždiček a ošklíbala se nad životopisem zaschlý skvrn od krve a semene na matracích. Kilcrae, celé dny mě to slovo trápilo, i když jsem vybalovala knížky, kabáty a hůvičky, lžíce ručníky a zamotané nabíječky na mobil,
až jsem si konečně vzpomněla. To je ono. V té staré básni ze školy nebylo Kilcrej jméno hřbitova, kde básnířka pohřbila svého milence? Zastyděla jsem se při vzpomínce, jak jsem tenkrát byla tou básničkou poblázněna. A stejně trapné mi bylo pomyšlení na všechny ty vyzáblé rokové hvězdy, jejichž vytrhané obrázky jsem si nalepila na zdi svého pokojíku. Jaký slovník jsem to od nich přejímala k vyjádření počátků touhy. Mé dospívající já mě celkově přivádělo do rozpaku. Styděla jsem se za tu holku, která své potřeby tak nestoudně vystavovala na odiv, která se předváděla se školní taškou, typexem popsanou toužením, která přes vrstvy z prostých nápisů na zdi v uličce fixou přičmárala svůj vlastní, která z okna autobusu obscéně civěla na cizí muže, vyhledávala jejich pohledy a dívala se jim do očí, dokud v nich nezahlédla odraz vlastního chtíče, kterou přistihli za školní budovou při zakázaném chování a hrozili vyloučením, které nadávali, že je děvka a kurva a frigidní čupka, se kterou za trest přestali mluvit, kterou trestali znovu a znovu a znovu, a které to bylo jedno. Já tady teď zpívám dítěti a drhnu přitom starý svinčík z cizího záchodu, kde je ona.